Je sedm minut po deváté hodině a mým hostem je profesor Tomáš Kozák, přednosta interní hematologické kliniky Fakultní nemocnice Královské Vinohrady. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno. Já už jsem udělala úvod, že jste hematolog, že jste ale také horolezec, máte za sebou spoustu různých expedic, tak co jste naposledy lezl? No tak naposledy jsem byl v Dolomitech a to, tak už je to taky nějaká doba, to jsou takové moje zamilované hory. To je Vápenec, Pokud to, je, to je Vápenec, ano. Dolomit je Vápenec. Ten má tu nevýhodu, že tam není moc vody, když ale to tam je hrozná žízeň. Takže dobré je tam třeba na podzim, když trošku prší. A ještě předtím na těch větších horách tak poslední bylo vlastně Denali, nebo asi posluchači lidé to znají pod názvem Mount McKinley. Tak to byla taková hezká expedice. No, a taky už je to nějaká doba. Takže... prsty máte všechny nos, taky tam je strašná a, zima. No, je tam hrozná zima. No. Je tam, ono je to zavádějící, protože ono to neměří, ani vlastně, ta nadmořská výška nedosahuje ani sedmi tisíc, je to těsně pod, ale vlastně tím kyslíkem a tím, tím polárním prostředím je to teda něco mezi polární a, a, a vysokohorskou výpravou. No, to je pravda. Četla jsem vaši knihu, nahoře už nikdo není. A poznala jsem tam spoustu postav z českých pískovců a saských pískovcových věží. A říkala jsem si, co vám na to asi řeknou kamarádi, až se tam poznají. Ale ne, tak já jsem jim to i avízoval, tedy ne všem, avízoval jsem, že protože přeci jenom za ta léta, kdy člověk stráví s těmi kamarády při tom lezení i mimo to lezení s nimi, tak, tak ty vlastnosti dokáže nějak extrahovat z nich a tak jsem to i udělal, takže já jsem a to jim i říkám, že jsem ty jejich vlastnosti a ty všechny věci, které jsme spolu zažili, tak jsem odsekal, dal jsem je do takové vany jedné, zamíchal a udělal jsem z nich postavy a, a příběhy, které samozřejmě částečně, některé z nich, některé jsem si teda úplně vymyslel samozřejmě, částečně se v nich mohou poznat, ale myslím si, že ne úplně nikde. No ale zranění Michala Brunera, tělo propíchnuté věcí, <laughs> to jsem viděla <laughs> na vlastní uči, takže. <laughs> jo, tak to je asi, to, to myslím, že je jediná taková věc, která je tam úplně explicitní. Vy jste tam popsal nějaké svoje kamarády nebo svoje zkušenosti, říkáte, všechno jsem to dal do jedné misky, odsekal jsem to, aby se nikdo nepoznal, zamíchal, udělal z toho příběh, příběh je to opravdu strhující, není to jenom z horolezeckého prostředí. Mě zajímá jedna věc, určitě je známe, vy i já, lidi, kteří dostali od těch hor víc, než jim může dát jakýkoliv jiný člověk a odřízli se od vztahů a od normálního života. Jak jste na tom vy? <laughs> ne, tak pro mě, jsou, pro mě jsou hory a skály v útočiště, v které Vyhledávám, když se prostě potřebuju jednak odreagovat, tak to už je taková floskule, ale když si potřebuju oprášit nánosy, no, protože ono nakonec v těch vztazích, v tom dolním životě, v té nížině, a hlavně se jedná o vztahy, tak ať už je to hlavně přátelství, tak v těch někdy dochází k takovým zvláštním nánosům. Já jim říkám civilizační nánosy. A na těch horách se to vždycky nějak očistí. Oni ty hory vlastně vás nutí hrát víc fér než, než ten život. A z mnoha důvodů. A tak tím jsou hlavně. Je to takový návrat k jakémusi archetypu. Kde ty vztahy začnou mít ty správné kontury, a tak jak my si je představujeme. Takže to je asi odpověď na tu vaši otázku. Jo. Já jsem si našla citát z vaší knihy, Aha. kdy jedna z postav prochází bezpečnostním rámem na letišti. Aha. A teď ten bezpečnostní rám tu postavu prosvítí a objeví se její charakteristiky. Tak já je s dovolením přečtu. Defraudoval několik duší, včetně své. Bez váhání ubližuje a pomáhá každému, koho potká. Poznávací znamení jízva na levé straně hrudníku ponožíku Olgy, která nevěřila, že má srdce. Zadé, slabé stránky a závislosti. Skály, Bach, Holan a Trazodon na spaní. Co z toho stavy? No, jak jsem vám na začátku říkal, to, to diplomat. jsem já, to <laughs> jsem to částečně, já, ale je tam spousta jiných lidí. To je právě ta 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 postava, to není postavička, to je postava, kterou jsem uhnětl z mnoha lidí. Takže takhle to je. To, to určitě nejsem já, jenom je tam kus mě. A, a tak nakonec jednu jizvu mám. Mám ji teda na krku, kde mám se šroubovanou Mám krásné takové titanové šrouby v páteři, tak a, po úraze, takže nakonec vezmeme-li vezmeme tento detail z toho popisu, který jste četla, tak ten možná patří mě. Já jsem si říkala, že třeba v závislosti skály Bach Holan a teraz na spaní by taky mohli patřit. A... <laughs> ne, třeba ten Bach určitě. Mm -hmm. ten, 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 Bach určitě to je jeden z mých nejoblíbenějších skladatelů. To musím říct, že ten mě hodně bere. Jste lékař, bez váhání ubližuje a pomáhá každému, koho potká. Z té první části už jste venku? <laughs> To o sobě může ne bez váhání, ale možná že, možná, že říct hodně lidí, ale je to samozřejmě nadsázka. Když jsme u, u té literatury a u toho psaní, zjistila jsem, že když jste šli na expedici na Everest, tak jste si vzal doba batohu kacířské eseje o filozofii dějin od Jana Patočky. Ano, to je to taková je moje... knižka. <laughs> to je útlá knížka. to je útlá knížka, to je taková moje oblíbená historka. Když někomu vysvětluju, jak je to vlastně s kyslíkem výšce 6000 metrů a výš, tak to mě Radek Jaroš tenkrát, to byl zkušený už, to, to byla moje taková první velká expedice zrovna na nejvyšší horu světa, tak ten mě říkal, no ale nám tam, nás tam může překvapit špatný počasí v Basecampu a, a, tak si vem něco na načtení, ale ne, nesmí to být moc těžký, to to prostě nemůžeme do karga dávat nějaký Bible a tak. No tak jsem dlouho už měl v knihu nějakou útlou knížku právě tuto, kacířské se jeho filozofii dějin od Jana Patočky, jak jsem si říkal, no tak to je, to bude prostě hutné, tak to si vezmu, je to lehký, malý a tak, tak jsem si to vzal, no ale to jsem netušil, že základní tábor, který je no, vlastně předsunutý 6500 metrů, odkud jsme neslizli dva měsíce, buď jsme byli výš nebo tam, No, tak tam je tak málo kyslíku, že když jsem začal první větu číst, tak než jsem ji dočetl, a ty patočkové věty jsou jedna věta na půl stránky, mm. někdy na celou stránku, tak jsem se zase musel vrátit. No, prostě pokorně jsem to po jednom dni snahy teda. Získat nějakou informaci a přemýšlet o ní, tak jsem, tak jsem to vzdal, po jednom mě jsem to odložil. Takže jste si půjčil od spolulezců Honzíkovou Honzíko, cestu? Ne, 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 oni tam měli, to si pamatuju, oni tam měli tenkrát detektivky, kde figurovali čínští, to byla čínská detektivka, kdy byli čínští, eh, jednak pachatelé, jednak vyšetřovatelé a měli hrozně složitá jména. Tak já, ale byla to detektivka, ten příběh byl nějak jasný, tak já jsem si ty, ty jména vypsal. Hong, čung a tak. A vždycky jsem si napsal, kdo to je, abych aby to, aby to na další stránce věděl. Prostě věděl. <laughs> <laughs> takhle, takhle jsem to dělal. No, no prostě hypoxie. No. Profesor Tomáš Kozák, přednosta hematologické kliniky Fakultní nemocnice Královské Vinohrady je dneska se mnou ve studiu. Bavíme se o jeho knize, nahoře už nikdo není. Vyšlo to už vlastně? Už je to na pultech, nebo ještě se bavíme o něčem, co se nedá koupit? Ne, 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 vyšlo to před týdnem. Před týdnem to vyšlo, takže to musí. Já jsem to nekontroloval teda, ale. <laughs> ale já mu... to měla v PDF, takže já jsem jo. to taky nestihla zkontrolovat. Jo, ale a. musí to být asi už už na pultech. No. Myslím, že, že vydavatelský dům Luxor a tak, že, že by to tam mělo být. Jak často jste na horách použil to, že jste lékař? No ne tak zřídka, ne tak zřídka. Ono na těch expedicích, v těch základních táborech se to celkem brzo rozkřiklo, <laughs> takže takže nejenom vlastní expedice, ale, ale i ty jiné tam zač a nebo třeba i na cestách, protože přeci jenom člověk projíždí, prochází těmi místními zeměmi a, a tam si takže někdy se za zastavuje nosiči, se. Přesně, si přesně. Paty no, a tak no, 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 To je jo. taková ale obligátní věc, to líčí všichni. <laughs> lékaři, který, kteří, jsou součástí nějaké expedice. Takže, ale pikantní, pikantní, je třeba to, že v některých expedicích zažil jsem, že v některých expedicích ne, ne našich byli lékaři, to byl jeden, byl třeba ginekolog, druhý byl patolog a třetí očař, co, což jsou specializace, řekněme, ne tak úplně připravené na tento typ medicíny, jako je vysokorská medicína. A to někdy taky vedlo k takovým zvláštním, někdy až bizarním situacím. Můžete ale, něco popsat? No, tak to ne, abych, abych no tak když třeba zrovna ne, patolog vyndával třísku z oka jednomu nosiči, tak to bylo takové, takové zvláštní. Neříkal mu, tak říkal, co jak dělá. to dopadne. <laughs> No, vy jste společně s doktorkou Kristinou Hešlovou pracoval na překladu a na lektoringu poměrně významné učebnice, která se jmenuje Průvodce horskou a cestovní medicínou, kterou napsal legendární doktor Vertikal, francouz Manuel Kuši. Takže se na vás lidé obracejí asi celkem po právu. No, já jsem jednou, je to, už je to Lucie, už je to hodně dlouho, že to víc než 20 let jsem se tak začal víc zajímat tu vysokorovskou medicínu. A Kristýna Hešlová to pak dovedla k dokonalosti, musím říct, a společně jsme vlastně vydali tento překlad který myslím si, že je hodně povedený, protože jak jste říkala, učebnice, on je to vlastně uh, taková příručka, to příručka, dá se no, říct, já, že to je příručka. Jí <laughs> a my jsme ji právě i koncipovali uh, při tom vydávání tak, aby se dala vložit prostě do kapsy baťohu a tak. A je, je to jak pro odborníky, tak pro lajky. Je to i pro ty patologie, <laughs> jak, jsem, jak jsem před chvilkou tady mluvil. Takže uh, pro všechny, kdo jezdí do hor, speciálně do vysokých hor a je to tam schematické, je to dobře, ten, ten koši, ten manu, který už bohužel není mezi námi, to udělal perfektně, takže naše práce byla relativně snadná, ale přece něco jsme museli pro naše podmínky pozměnit. Takže myslím si, že to pořád je velmi dobrá věc tohle. Bavili jsme se ještě o Emanuele Kušim, o doktoru Vertikálovi, už mezi námi není, vzala ho lavina, myslím, že v roce 2018 někde v Šamony, přisky alp vám taky asi vzali hory spoustu přátel. Jak jste se s tím naučil vypořádávat? No, no, to je, je, to, je to samozřejmě pořád těžké, asi nic lepšího si o tom říct nedá. No, tak hory mi vzali bratra, vzali mi jednoho z nejlepších přátel, Zdenka Hrubýho a další. Takže jo, já jsem tady o těch horách předtím v tom vstupu básnil, jak hrajou fér a jak ten život vlastně je oproti ně víc nefér. No, ale ty hory za to samozřejmě nemůžou, no. Protože oni jsou vlastně jako jakákoliv šelma. Šelmy jsou krásné, jo? Šelmy jsou krásné a žralo, když vás napadne v moři, proč by to tak, dělal? Tak, tak taky, taky za to nemůže, on to prostě má, to je jeho instinkt. on za to nemůže, no, za to může my, že jsme mu tam strčili tu nohu. Ale já to s těmi horami mám taky tak, samozřejmě, že já se na to, já si za to na ně nezlobím. Je potřeba mít pokoru, je potřeba mít taky před nimi pokoru a pak jsou samozřejmě ty věci vyššího řádu, že i když máte sebe větší pokoru a, a máte všechno zabezpečené, tak přijde zemětřesení, teď myslím opravdu to fyzické zemětřesení a z hory se může zřítit, no to prostě tak, to, to nakonec je i v, i v životě běžné, no. Aha. Takže ano, o mnoho, ne o mnoho, ale o pár blízkých lidí jsem přišel, ale tak to prostě je, no. Je lehčí smířit se s odchodem blízkých lidí na horách nebo s tím, že člověk vlastně v nějakou chvíli buď omrzá nebo umírá sám? To asi znáte taky, ne? Tak já jsem, jednou jsem si myslel, že umírám, to je pravda. Kde ale, to bylo? E, to bylo na Kavkaze jedno, to bylo jedno na Kavkaze. Co jste lezli? No, my jsme tenkrát lezli na takovou horu na Užbu. Užba je krásná, kopec <laughs> no. s dvěma vrcholy. <laughs> no, no, no. Ale to už je teda hodně dávno, no. to se v podstatě nikam jinam nedalo jezdit, než teda do bývalého sovětského svazu. A pak jsem se pral jednou ještě lavinou, ale spíš jsem omrzal, naštěstí teda, jako tak tyhle ty mezní situace se spíš týkaly, pak těch omrzly, no, tak to je, je nepříjemné, no. To je, samozřejmě... ale je, to takové to, <slà> <slà> že smíříte se s nás s tím, že odejdete vy, nebo když máte přijmout odchod někoho blízkého, tak prostě člověk ne, nedokáže to Musím, že k tomu to přemýšlení jsem tak úplně vystaven nebyl, spíš, já to mám spíš tak, že vím, že když bych tam někde zůstal, takže tím ublížím spoustě dalších lidí. To je taková ve mě brzda. Což mnoho lidí nemá třeba tohle. Hmm. To, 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 ale já to teda mám, mnoho lidí to má, nějací lidi to nemají, já to tak mám, takže to asi byla, taky jsem vlastně, Nikdy ne. Jednu dobu jsem měl šanci se stát nebo jít na takovou tu profesionální lezeckou dráhu, ale, ale to z, vlastně i tahle ta brzda mě řekla, ne, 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 budeš se věnovat medicíně a tohle to. No mě by budeš zajímalo, ty... jak, jste je, jak jste zvládl tu hranu, protože každý, kdo do těch hor chodí no. velmi často no. a vášnivě, protože si nemůže pomoct, tak je na hraně vztahu, je na hraně profese a často je na hraně života. No, tak. No. Co, co, co kdybychom ne, tak... to vzali jedno? <laughs> Já právě začnu možná od zadovu na hraně života. Já prostě nejsem takový kterým by opravdu nevadilo, že by ublížil těm ostatním, když by odešel a tak dále. A taky se mám rád, taky se mám docela rád jo? fyzicky. Tak někdy člověk může tak, mít smůlu. Že? No jasně, samozřejmě, no, samozřejmě, ale tak ono to, to, ta výzva toho štěstí a smůly taky k životu patří. A to mě asi, to mě tam do těch hor přitahuje. No, ale před těmi, dneska už mnoha lety, kdy, kdy jsem se vlastně rozhodoval, jestli se tomu lezení budu věnovat víc, anebo nebo spíš té vědě, tak jsem si zvolil tu vědu i s tím vědomím, že vlastně nejsem žádný ten úplný, nechce se mi říct hrdina, ale spíš anetik, který by kterému by bylo vlastně všechno jedno. Jo? Takže ta věda, ta medicína tenkrát zvítězila a, a no, a, a, tak a pak jsem se účastnil už ale jako lékař několika hezkých výprav a, a musím teda říct, že vlastně z těch výprav já nemám ten ten pocit toho zadosti učení, že jsme něco zdolali, anebo taky nezdolali, vždycky to byla pro mě a, a zatím si stojím ta, ta cesta a ty vztahy, které tam se prostě čistí a jsou a, a, a třeba z té expedice na Everest všichni, kdo, kdo tam byli, tak na to vzpomínají jako jednu ze svých nejlepších expedic, kdy jsme všichni pro sebe vzájemně pracovali a, a to bylo až opravdu takové rychloší páctví a, vás... a to už dneska není. To už, to už nes... ne, nemyslím, že to není, ale myslím si, že to mizí takhle z těchto typů expedic. Stály vás hory vztahy? Já bych řekl... bavíme se o, o vztazích Samozřejmě. s ženami. Já bych řekl, že ani ne. Já bych řekl, že ani ne. <laughs> <laughs> Šťastný muž, který vybral mnoho no. <laughs> zatáček. Tomáš Kozák je dneska hostem radiožurnálu. Jakkoliv to vypadá, že si hodinu povídám s horolescem, tak dnešní host Tomáš Kozák je odborníkem na hematologii, hematoonkologii, můžeme se bavit o transplantaci kostní dřeně a tak dále. Vzpomínám si, když jsme se bavili v roce 2009 a já jsem se vás ptala, co máte na svém oboru rád, tak vy jste mi řekl doslova, asi tu dynamiku, dynamiku toho onemocnění, že my těmi prostředky, které máme, jsme schopni strašně moc, v řadě případů špatná onemocnění, ovlivnit. Takže to je v podstatě horolezení. Že horolezení má taky obrovskou dynamiku, jakkoliv to nemusí na první pohled vypadat. No, no, no. No já ještě na tu vzpomínku, na to, když jsme spolu mluvili, tak tady musím dodat ten svůj zážitek s vámi, že když jsem tady začal mluvit o chudokrevnosti a vy jste se tady plakala pak v té přestávce, když, když hrála hudba a jsem pochopil, že nepláčete, že by vás to dojalo, ale že máte zánět spojivé a že si kapete, kapete kapičky. Tak ano, dynamika, a ta je pořád v tom oboru, myslím si, že je stále velká, protože za ty leta, co jsme se neviděli, tak přišly nové technologie, nové léky, ale i nové způsoby léčby a je to, je to znát, je to znát i na osudech našich pacientů a je to znát na tom, že s chorobami, se kterými jsme před 10-15 lety si nevěděli rady, tak dneska už si s nimi v rady víme. Ne třeba všechny dokážeme vylečit, ale dokážeme prodloužit velmi kvalitní život a 10-15 let a tak dále, takže to si myslím, že je obrovský úspěch, ale některé dokážeme už i vylečit. Jak jste pokročili v léčbě hočky No tak očkinu v limfom. to je taková naše diagnoza, kde téměř všechny pacienty, téměř samozřejmě v medicíně není nic stoprocentní, vylečit dokážeme. V podstatě dneska se v tom výzkumu zaměřujeme hlavně na to, abychom ty pacienty takzvaně nepřeléčovali, aby totiž v pozdějších letech netrpěli těmi dlouhodobými nežádoucími účinky. Plodnost, nebo některé srdeční obtíže, nebo třeba i obtíže, říkáme, kognitivních funkcí, což je třeba například paměť a výbavnost a tak dále tak na tohle se dnes zaměřujeme, protože to hočky nám je dokážeme zbavit, ale chceme taky, aby byly i jinak zdraví fyzicky, ale i sociálně, aby, aby se mohli, a, a, což se vracejí do svých zaměstnání, ale ta zaměstnání dneska jsou jaksi náročná na, na, výkon a na, na všechny mentální funkce a tak dále. A tak tímhle směrem například u toho hočky, na teď jdeme. Dali vám ty hory a ten pobyt na horách něco, co můžete mentálně využít i v hematologii nebo v té vaší profesi? Asi, ne, myslím si, že asi jenom tu, takovou tu úpornost, a že se člověk nemá vzdávat. Nakonec i ta kniha je o tom, že... Prostě lezu k tomu člověk. kruhu a dokud tam nejsem. No a nebo to vzdám, a nebo to, to vzdám, ale s zvědomím... Nebo se proletím vzduchem. Tak? Nebo se proletím vzduchem, nebo to vzdám, ale zvědomím, že, že jsem prostě to vzdal ve chvíli, kdy už to opravdu nešlo. No. To, je, to je důležitý, to vědomí. Aby, no jsme nakonec viděli v době covidu, že vlastně ne, nejhorší je v úhozovkách i v tom sportu, nejhor, nejhorší je zemřít strachem, že No. To je pravda. No. Výzva současná, která stojí před hematologií jako oborem. No, Něco, tak... s čím si zatím ještě třeba nevíte úplně dobře rady. No, tak já si myslím, že ta, těch výzev je samozřejmě několik. Jedna z nich se jmenuje vylečení mělomu, třeba mnohočetného mělomu. To je taková diagnoza, která... Co se mi stane, když dostanu tuhle diagnózu od vás? No... Co se vám stane jako od nás, nebo jaké budete mít obtíže? Jaké budu mít obtíže? Jo, Umřu? Mohli by vás... He, he, velmi pravděpodobně he, vás nevylečíme. Zatím. Hmm. I když máme pacienty, kteří jsou po léčbě 15-20 let, ale to je výjimka. Na druhou stranu vám můžeme poskytnout velmi kvalitních mnoho-mnoho let života. A proč to říkám? No, abych odpověděl na vaši, na vaši otázku, že se snad blíží doba, kdy to budeme schopni i vylečit. Jsou tady nové léky, nové metody, takže to si myslím, že možná, než odejdu do důchodu, ještě zažiju. A odejdete do důchodu jako některá z románových postav v knize nahoře už nikdo není? Že bude chaloupka někde v Českém ráji nebo někde blízko skala, tam budete lézt? Jo, ta je v Lapských pískovcích a, a, a třeba jo. No. <laughs> Teď to ještě, ještě daleko, ne? O, to je daleko. Tady, no, tady, no, je to daleko, no. Když už tady sedím s odborníkem, hematologem, máte už, máte, myslím, myslím že jsme tady minule řešili i vlastně darcovství krve, krevní konzervy, krevní destičky a tak dále. Máte jo. dost? Tak ono se to, ono je to takové sezónní. teď, teď jich nebylo dost, protože vlastně byl ten covid, byla, byla pandémia, a nebylo dost dárců, zase na druhou stranu ty operace, které jsou takzvaně elektivní, tak ty se taky nedělaly, čili vlastně naštěstí se to dokázalo překlenout staroba, ale třeba ubývá plazmy, ze které se dělají nej nejrůznější, třeba imunoglobulíny a podobně, Produkty, protože celosvětově je méně dárců díky covidu nebo doznívajícímu covidu. Takže s tím je teď trochu problém, ale naštěstí se zatím s tím dokážeme vyrovnat. Knihu nahoře už někdo, není, nikdo není, budou příští týden krtít. Spíš horolezci, spíš lékaři, anebo spíš právnici, protože všechna ta tři <laughs> prostředí se tam poměrně hojně ano, frekventují. Ano. Ne, ne, no tak je to horoles, Kyně, uh, Klára Kolouchová, uh -huh. která byla tak hodná a, a pokřtí knihu. To určitě znáte a, a posluchači znají. Michal Hruza, zpěvák, protože i ta hudba tam v té knize má dost důležitou roli. A uh, Kateřina Žběrková, kterou uh, máme uh, také dobré vztahy. Takže, uh, takže tito tři budou vlastně, uh, chtěl, chtěl jsem říct, křtitele, ale k motři se má říkat. Motři. <laughs> říká se, ano, říká se k motři. No a další kniha bude jaká? To taj je tajemství. Ale už, Aha, takže už, už se píše. Ano. No já jsem si jenom říkala, jak může prostě přednost ta kliniky poměrně zaměstnaný muž, který ještě navíc potřebuje občas něco ulést. Stihnout napsat knihu, jak dlouho jste to psal? No, roka půl asi, roka půl. No, tak tady v této době bych měl asi poděkovat hlavně Pražským energetickým závodům, nebo jak se vlastně jmenují, za to, že často nevypínali. Prout, a mohl jsem svítit. No, no a ta druhá knížka po nahoře už nikdo není, bude taky z horolezeckého prostředí? A asi ne, byl jsem vyzván k tomu, já jsem k tomu měl velký odpor, ale měl jsem vyzván k tomu, že bych měl napsat něco spíš z toho medicínského prostředí. Ale po těch všech, mám říct, hrozných, řeknu hrozných po těch všech hrozných seriálech televizních a některých knihách jsem si říkal, že je asi čtenářstvo, obecenstvo, diváctvo tím přehlceno, přehlceno. zahlceno, hmm. ale byl jsem přesvědčen, že nejlepší je psát o tom, co člověk opravdu dobře zná, prostřední. A myslím si, že ta témata jsou hlavně tam pořád. Takže jedno takové téma jsem našel, tak se to bude týkat tohoto. Takže bude to nemocnice nebo nebude? Teď mm, jste to tak zakamufloval, že jsem to nepochopila vůbec. <laughs> bude to taky nemocnice. Bude to taky nemocnice. Profesor Tomáš Kozák, přednosta interní hematologické kliniky fakultní nemocnice Královské Vinohrady, dneska byl hostem Radiu žurnálu. Děkuji za váš čas a ať se vám daří. Já děkuji za pozvání. Děkuju. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.